Strana 18, cvičení 4, přečteme si zadání. Zapište číslem, tak než se do tohohle toho pustíme, podíváme se tady na interaktivní cvičení. Z možností vyberte správný zápis daného čísla. 0,5 miliard. A takže žádná celá miliarda, tohle není, tady jich je 50, tady jich je 5 a tady je 500 milionů, což je ta 0,5 desetin miliard, tady jich je, tohle je jenom 50 milionů, tohle ne, tady. Jedeme dál, 17,3 miliard, kde je 17 miliard? Tady, tady je 17 jenom milionů a 300 milionů k tomu, tak. 8,52 miliard, Tady. Tady je 85 a tady jsou jenom miliony. Tady taky. Musíme se vždycky podívat na všechny možnosti. Tak zkuste. 1,16 miliard. První, druhá, třetí nebo čtvrtá, čtvrtá možnost. Hm? Až ta čtvrtá, že jo? Tady jsou miliardy, tohle jsou jenom miliony, tohle jsou taky jenom miliony. Tady jich je moc, tady jich je 11, ale tady... Tak, zase další. Zkuste vy najít 5,04 miliard, nebo spíš 5,4 setiny miliard. Tady, 5, tady, máme tu desetinou čárku. 4,24 miliard. Tak, ukažte. Tady je desetiná čárka. 24,52 miliard. Tak a pozor, tady je blafák. Jo, tady bychom to museli mít, až ještě tady chybí dvojka, ale tady už je. A tady je desetiná čárka. 9,7 miliard. Pozor, ne tohle, tady jsou jenom miliony. Až tady 0,3 desetiny miliardy, takže pozor, ty miliardy tady nebudou, ale jenom 3 desetiny, což je 300 milionů, jo? Nenecháme se. Jo, tady je. 0, takhle, a tady je ty, ty tři 3 desetiny. Tak, a poslední. Jsme v miliardách. Tady tady. Tak. Podíváme se jestli to máme, máme to správně zavřít, takže jsme ve čtvrtém cvičení. Tak ještě tady zkusíme společně 12,6 miliardy. Takže 12 miliard 600 milionů. Tak a teďka bych tam dal správný počet 0. 10 miliard. Takže 10 celých 0, jo? Takže tady ještě miliony tisíce a stovky, desítky a jednotky. Tak přerušte si video a zbytek dopište vy. Doufám, že jste se nezapletli do těch nul. Tak já se podívám tady, nezapletl, nezapletl. Tak Bčko, 4 miliardy 780 milionů. 3 miliardy 250 milionů. C. 8 miliard 70 milionů. 9 miliard 160 milionů. A jsme u D. -čka, 10 miliard 100 milionů. A teďka pozor. 10 miliard, neme, pardon, 100 miliard 10 milionů, já už jsem koukal, jsem hlesem. Takže pozor, ať se nepřeřeknete, zkontrolujte si to ještě jednou. No a můžeme se těšit na to, že zvládneme i další cvičení.